Zdravím všechny, dneska vám ukážu základní údržbu výstroje a výzbroje na Airsoft. Prvním krokem bude vyprání špinavého oblečení. Uniformu si přehodíme na ruby a pokud možno, tak z ní vytáhneme chrániče. Vložíme do pračky a společně s tím můžeme také vložit i rukavice, pokud jsou špinavé. Pokud máte hodně špinavé boty, můžete vyprat i ty. Nezapomeňte poté přidat prací prostředek a vybrat správný program. Dalším krokem bude vyprázdnění a kontrola batohu. Jako první z batohu vyndáme všechny věci, které tam nepatří. Může to být například hnací plyn, mazací prostředek nebo třeba kuličky. Samozřejmostí je i vytáhnout hydrovak, o kterém se ještě pobavíme. Dále z batohu vytáhneme všechnu svačinu, která nám z akce zbyla, aby se svačina v batohu neskazila. Dalším krokem je doplnění zásob. To znamená doplnit kapesničky, dezinfekční obrousky, lepící pásky, binder pásky, mazací prostředky, nářadí, powerbanky a všechno možné, co vás jenom napadne. Každý si tam dá to, co zrovna používá on. A posledním krokem je kontrola batohu. Dále je nutné pořádně a pečlivě umýt hydrovak. Pokud pijete jen čistou vodu, stačí ho propláchnout. Pokud pijete něco sladkého, bude nutné použít houbičku s jarem. Samozřejmě je nutné vyčistit i hadičku. Já ji vždy propláchnu a poté profouknu. Dalším krokem je pořádně a pečlivě vysušit hydrovak a poté ho klidně nechat na slunku, aby uschnul. Usušíme také hadičku, ale poté ji nebudeme zavírat a necháme ji, aby mohla dýchat. Také necháme ji uschnout na sluníčku. Důležité také je mít čisté brýle. Použijte tedy nějaký prostředek nebo přímo vlhčené obrousky na čištění brýlí a brýle pořádně vyleštěte a dejte si pozor, abyste se je neopatlali ještě více. Pokud je to potřeba, usušte je do sucha a schovejte do obalu. Jako první si odpojíme baterii, ale je lepší to dělat přímo na akci. Dále vytáhneme ze zbraně zásobník a provedeme kontrolu celého těla zbraně, včetně kolimátoru a i toho, jestli je kolimátor vypnutý. Poté si zbraň očistíme, pokud je potřeba, očistíme i kolimátor a vnitřní hlaveň výtěrákem hlavně. Pro dlouhodobý správný chod pružinek v zásobnicích je důležité vytáhnout z něj kuličky. Poté si provedeme vizuální kontrolu všech zásobníků a můžeme je uklidit. Poslední krok bude nejtěžší a to bude údržba plynové zbraně. Začneme tím, že ze zásobníku opět vytáhneme všechny kuličky a ještě před naplněním plynem promažeme silikonovým olejem tyto dva výpustní ventily. Dobré také je promazat i napouštěcí ventil. Stačí tam kápnout silikonový olej a poté napouštět. Ještě nezapomeneme promazat tyto dvě gumičky, ze kterých poté vylézá plyn. Tímto krokem máme zásobníky hotové, pak už stačí jenom vpustit do nich trošku plynu. Nyní si dostáváme k samotné zbrani. Jako první provedeme rozborku a necháme závěr stranou. Začneme tělem zbraně. Všechny kluzné plochy, které právě vidíte na videu, je důležité pořádně a pečlivě vyčistit. Po důkladném očištění zbraně použijeme silikonovou vazelínu a naneseme lehký film na všechny kluzné plochy, které jsme si právě ukázali a které jsme očistili. Nezapomeňte ani na tyto plošky, které se nachází vepředu. Nyní dokončíme celou rozborku zbraně. Jako první vytáhneme vratnou pružinu a poté celou hlaveň. Naneseme lehký film na vodící trn pružiny a promažeme tak vodící trn i pružinu samotnou z obou stran. Vratná pružina je tímto krokem hotová. Dále si očistíme tělo hlavně, opap komoru a také i vnitřní hlaveň, pokud je to potřeba. Hlaveň je dobré pročistit například výtěrákem hlavně s kapesníkem. Hlaveň je tímto hotová a můžeme se vrhnout na závěr zbraně. Zkontrolujeme chod písnice a poté se můžeme dát do důkladného očištění kluzných ploch na závěru zbraně. Po důkladném očištění kluzných ploch závěru zbraně přichází opět lehký film vazelínky na všechny kluzné plochy. Nezapomeňte promazat opravdu všechny plochy, které jsou kluzné. Poslední krok je sborka zbraně. Jako první vrátíme do závěru zpět hlavení s opap komorou a poté vratnou pružinu. Vratnou pružinu vycentrujeme do středu pod hlavní. Posledním krokem je nandat závěr zpět na zbraň a vyzkoušet jeho lehký a hladký chod. Pokud je vše v pořádku, máte hotovo a zbraň je pročištěná a zkontrolovaná. To by bylo vše z této údržby Airsoft výstroje a výzbroje a já se na vás budu těšit zase někdy příště.